Nyní poprosím inženýra Radka Novotného, předsedu nadačního fondu Pravda o vodě, o jeho vystoupení. Prosím, pane kolego. Dobrý den. Já začnu asi nečekaně. Já poděkuju za to, že jste přišli, protože se děje něco, co se v této společnosti 20 let nedělo. Já už jsem na podobných seminářích byl několikrát a seminářů s paní Vítáckovou v Hradci se zúčastnilo 5-6-7 lidí, takže děkuju. První věc, já tady byl trošku v jiném gardu, než všichni jsem zjistil, protože budu říkat něco, co dosud nikdo neříkal, a budu říkat, policie a soudy nekonají. Já jsem člověk, který se 20 let, já jsem ekonom, zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě. Vodárenství, obraně vody, lidí a městských vodáren se věnuju 20 let. Za těch 20 let jsem uspěl po 15 letech 4x u ústavního soudu, u nejvyššího soudu, vrchního soudu a několika krajských soudů. A doteď jedou ty tunely dál. A myslím si, že pokud neexistuje vymahatelnost práva, tak můžeme mít v zákonech napsané cokoliv a nemusím pokračovat v podstatě. Vodárenství České republiky je přesný důkaz toho, o čem hovořím. Ve vodárenství České republice probíhá léta rozsáhlá organizovaná protiprávní činnost, o které možná znáte paní novinářku Lorencovou, rozpletla kauzu LTO, nebo částečně popsala, tak spolupíšeme pokračování krvavých olejů, špinavá voda, kde ona říká, že to, co vidí, tak jí připadá velmi podobné tomu, co se dělo tehdy, kdy do toho protiprávního systému je zapleten stát, politici a pozor i policie, případně soudy. Soudy trvají 15-20 let. Soudy týkající se vodáren, městských vodáren, vyvádění zisku z vodáren, nastavení systému, který neumožňuje čerpat 100 milionové, možná miliardové dotace z Evropské unie. To znamená, je to záležitost, kdy se prostě likviduje veřejný zájem v rámci toho, že někdo si z toho dělá biznis. A prosím vás, dveře do těch vodáren se otevírají pouze zevnitř. A vevnitř sedí politici. Případně stát v rámci ministerstva zemědělství nebo fondu národního majetku se zlatou akcí ve své době. Na rozdíl od Francie nebo Německa, policie České republiky nekoná. Přitom systém, který se instaluje, je stejný jako ve Francii, v Německu, kde byly odhaleny velmi závažné protiprávní jednání, korupce politiků, kupování si politiků, stavění různých sportovních aktivit a věcí, které samozřejmě podporují voliče k tomu, aby nás volili, pak to všechno zaplatí v ceně vody nebo v obnově trubek z rozpočtu. Policie nekoná, to není všechno. Policie nekoná ani v době, kdy mám v rukou ústavní nálezy, pravomocné rozsudky a jde proti důkazům a v podstatě už dneska i proti těm soudům. Což je prostě podle mě neakceptovatelné a je třeba o tom začít mluvit velmi vážně a jsem rád, že o tom můžu mluvit zde. O co Česká republika přichází? O svobodu, o své právnost, o schopnost rozhodovat sám o své nejstrategičtější surovině, kterou máme, to je voda. Dobře, přichází i o peníze. Ale o ty peníze nepřichází Česká republika, o to přicházíme my. Z vodárenství České republiky oteklo do ciziny za posledních 20 let 35 až 40 miliard korun. My jsme se potkali s paní Vítázkovou, tak jsme se nějak míjeli posledních 5 roků a když jsem poslouchal její informace o tom, co zažívala v rámci energetiky jako státní úředník, tak v podstatě nemlich to samé jsem zažíval já jako osoba, fyzická osoba, případně nějaký poradenský ekonom, který radí. Včetně sdělení trestního oznámení, sdělení trestního obvinění, kde já jsem měl štěstí na státního zástupce, který za 19 dnů to nesmysl zrušil, s tím, že konstatoval velmi podivnou aktivitu policisty, ochotu, kdy
prostě v den, kdy mu bylo podáno, tak už vzděloval nebo už vyslechl ty lidi, kteří na mě jako šli a něco si vymýšleli. A myslím, že není tady jediný člověk, který by věřil tomu, že by nějaký koncert čekal 2 roky, než by šel na policii oznámit, že po něm někdo chce nějaký úplatek, jo? Že okamžitě by běžel a s radostí, s nějakou asistenci policie by mi rádi nějaký kufřík předali, aby se mě zbavili, protože já jsem o tom začal informovat už v roce 2002 všechny politické strany a ministerstva v České republice. Z podfinancovaného odvětví nám tečou miliardy do zahraničí, kde lidé žádnou vodu neodebírají a města žádné trubky nevlastní. Myslím si, že žádný soudný člověk tohle to neudělá tím tuplem, že by zavedl to, že si ke studni postaví někoho, kdo mu bude z jeho studny prodávat jeho vodu. A ještě v okamžiku, kdy ví, že bude muset kopat další studny a řešit sucho. Protiprávní jednání potvrzují už dnes soudy. A kromě těch peněz, o kterých jsem teďka mluvil, jsme přišli o nějakých 30-40 miliard dotací z Evropské unie. To proto, protože Evropská unie, když v roce 2003-2004 zjistila, co se to tady uzavírá za paskvily, tak řekla, že nebude dotovat zisky soukromých firem. A je velmi s podivem, že my stojíme s nataženou dlaní před Evropskou unií, že nemáme peníze, když nastavujeme tenhle ten pochybný systém privatizace zisku a zestátnění nákladů. Soudy mi dali za pravdu po 15 letech. Fajn. Kolik lidí by tohle to vydrželo? Prvních 10 let jsem jenom prohrával. Až jsem vyhrál ústavního soudu poprvé, tak konečně začaly soudy pracovat. Soudy potvrzují, že proběhl protiprávní komplot. Fajn. Proč policie nekoná? Jak to, že policie jde proti rozhodnutí a tvrdí, že se nic neděje, když mám pravomocný rozsudek, který říká, že nejsou dodržovány zákony, v podstatě došlo k narušení hospodářské soutěže, došlo k tomu, že se spolčili politici, místní komunální politici a vedení vodárny z nájezdníky koncernu a umožnili tomu koncernu nebo pro ten koncern vyvést to z té městské vodárny 140, 150, 180 tisíc lidí na to napojených, všechny peněžní toky a zisky z vody. A samozřejmě tím zablokovali ty dotace a přišli o ty zisky. Nechápu. Tento systém byl nastaven díky korupci. Jsem o tom přesvědčen. Díky lžím a manipulacím mám k tomu důkazy. A ten můj názor o té korupci potvrzuje mimo jiné veřejně i senátor Čuněk, který řekl, že mu opakovaně, v televizi to řekl, mu opakovaně byl nabídnut úplatek za to, aby prodal akcie vodárny. Dosáhl jsem precedenční rozsudek. Vysloveně jsme proklestili za těch 15 let tu cestu k tomu, aby ty rozsudky padaly i v dalších kauzách, protože už je tu prostě ten systém šel jak přes kopírak. To jenom se trošičku upravovalo podle místních podmínek. Vrchní soud v Olomouci pravomocně konstatoval, provozní model z Veolí byl realizován protiprávně procesem obcházející zákony České republiky. Myslím si, že v okamžiku, kdy mám zákonnou podmínku k tomu, aby někdo dal souhlas k uzavření nějaké smlouvy a na to přijde takovýhle rozsudek, tak je jasné, že ta smlouva je neplatná, protože byla uzavřena na základě nesplněné zákonné podmínky. Zapomeňte na to. Jede to dál, policie to kryjí, podávají dokonce žalobu, aby soud určil, že ta smlouva je platná. Koncern logicky, který sedí u svých peněz, říká, taky soud, ta smlouva je platná. Jak asi dopadne nesporná žaloba, když obě strany, politici i ten koncern, u kterého je to logické, říkají, že to je platné. Velmi zajímavé. A k tomu docházíme k věci, kdy státní policie, teda státní zástupci policie po těchto rozsudcích konstatovali, že se nic zvláštního při mé službě nestalo. To jsem trošku nadnesl, protože je třeba to odlehčit. Pro představu. Zlín, Olomouc, Prostějov. 3 okresní vodárny, které ovládl soukromý subjekt, prostřednictvím toho, že zevnitř té vodárny otevřeli politici dveře. Ať už legálně nebo nelegálně, v tuto chvíli bavíme se jenom o číslech. Koncern 1,5 miliardy milionů zisku za období 2004 až 2019. Ty 3 okresní vodárny, které financují veškerou infrastrukturu, necelých 400 milionů korun. 1,5 miliardy
400 milionů 3 okresní vodárny. Myslím, že už se přestáváte divit, proč nemáme peníze, máme drahou vodu, která je na úrovni západní Evropy, i když platy nejsou tak vysoko. A proč do toho musí z města, případně stát, nalévat peníze z veřejných rozpočtů. Soudce k tomuto stavu řekl, soudce, který tuto kauzu ve Zlíně řekl, v České televizi veřejně veškerá faktická moc v České republice patří do rukou nadnárodních koncernů nebo jiných korporací. Všechno ostatní je stále trapnější hra. To je vše, co jsem k tomu chtěl říct. Ministerstva, to byl ten soudce, omlouvám se, vydržte ještě chvilku. Ministerstva, vlády, strany informují pravidelně od roku 2002 po každých volbách. To znamená, nikdo nemůže říct, že nevěděl. Nikdo. Je to úplně jedno, jestli se bavíme pravice, levice. Je to jedno. A podstatné, co je, to, že justice je povalá, to je jasné. To, že ústavní soud už konečně to prolomil tím, že se rozhodl, to je tak jasné, ale úplně šílené je vlastně nefunkčnost té policie. Který na rozdíl od policie v Německu, ve Francii, kde prostě to rozkryli, u nás pořád tvrdí, že se nic neděje. A k tomu můžu dodat ještě poslední dvě věci. Pokud policista nechá zpracovat celorepublikový rozbor těch systémů, které se zavádí, a dojde k názoru, že on regionálně tohle to není schopen rozsoudit, nebo jako hodnověrně posoudit, že by to měl dělat celorepublikový orgán, a ten posudek zašle nahoru a řekne, měla by to řešit minimálně celorepubliková hospodářská kriminalita, a je odmítnut, pak něco není v pořádku. A pak poslední věc. Situaci v jedné kauze dozoroval policista, dozoroval státní zástupce, který mě 4 roky evidoval v roli poškozeného. Po 4 letech celý ten tým najednou skončil, převzal to nový vyšetřovatel, který to za 3 měsíce uzavřel. Prosím vás, 3 měsíce předtím jsem se byl podívat do spisu, na důkazy, to byly 3-4 skříně. To se nedalo za 3 měsíce přečíst, natož pochopit a do souvislosti a do časové řady. A státní zástupce, který mi do té doby evidoval jako poškozeného, mi řekl, že nejsem oprávněn podat stížnost proti rozhodnutí policisty, protože nejsem poškozený. Pak je něco hodně špatného. Poslední věc, a tím končím, je neskutečné jednání krajské soudkyně Klímešové v Brně, která soudí kauzu Vaku Prostějov, kde je to samé, o čem jsem teď tady mluvil, kdy evidentně byly předloženy nepravdivé údaje k rozhodování zastupitelům, to je prokázáno. 15 let prvoinstančně. A teprve teďka řekla, jestli ještě nechceme navrhnout nějaké důkazy, nebo jestli proti straně nechceme navrhnout nějaké důkazy. Prosím vás, spravedlnost této republice nehledejme a soudy nefungují. To, že část justice funguje, díky bohu, tady to padlo, někdo říkal ústavní soud, a ono to tady padlo i z více stran. Tak díky bohu za ústavní soud, ale nemůžu si pomoct v okamžiku, kdy vím, že tato soudkyně předtím rozhodovala v mé kauze a po 6 letech ji to vrchní soud odebral jak pro neschopnost. A teď jsem zjistil, že 15 let soudí jinou kauzu obdobnou, tak si myslím, že jsme velmi dobře, že existuje institut Aleny Vitáskové, a že vy jste tady, protože je třeba, aby se to lidi dozvěděli a je třeba s tím něco dělat. Ne něco dělat, je třeba si prostě normálně natvrdo říct, musíte to napravit, je třeba napravit ten systém. A tam, kde ten člověk na to není kompetentní, ten tam nemá co dělat. Já jsem napsal stížnost na ní, kdy jsem napsal, vysloveně jsem na ní psal stížnost, že to je ostuda české justice. To jsem netušil, že soudí ještě jinou kauzu. Děkuju. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění
a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.